Coucou, les rames ont verdi. Coucou, voici le printemps. Praskají, je to výborné, teda se bude křížit fantastické. No tak teď je to opravdu napínavé, už máme asi 4 stolky a... Prosím vás, ten žitý nerozbít, jo? A kdyby někdo nevěděl, že se tančí polka, tak takhle se tančí polka, jo? Zítra je tady schůze Evoha, prosím vás, nerozbít ty židle, bude potřebovat všechny stolky. Potlesk, potlesk! No a tak, ale musí být pár, nesmí být... Takže ještě tady teda, žádné rvání, trošku kultury do toho. Nedržet se díle, musí to být trošku volnější. Tak si myslím, že... Že to asi teda řešíme tak, že... Živí se do toho tak, až... Let's be inspirational. Let's be inspirational.
sticking at my cell. Walking down with a little particle. Ecco mis heridas que restan. Repite como si utiliza. Piensa, piensa, piensa. Rockies me graspi. Nám věnovala firma MP Photo pan Michal Polák, takže taky patří velké, velké díky tomuto sponzorovi.